Morgenra, zima, studia, které je už nečekavě připravené na Halloween. Těšíte se? Protože ten, kdo jo, tak se těšte. Je to tu velice zajímavé, dějí se tu nečekané věci. No, sami uvidíte, chtěla jsem vám ukázat můj kostým na Halloween. Jo, a kdybyste se divili, proč tak brzo už mám nachystané studio, je to z důvodu toho, že v Americe už jsme zvykli od začátku října chystat na Halloween, jo? Takže, teď vám ukážu můj v uvozovkách strašidelný kostým. Hů, bojte se. Jo, takovýhle krásný kostým, že je hezky, no. Taky se mi líbí, no. No. Vy to taky slyšíte? Co to je? Bože můj. Já mám strach. No tak co máme dále nachystaného? No tak, jo. Takže dále bych vás chtěla upozornit. Já jdu pryč, asi, já jdu fakt pryč, já mám normálně strach. Tady fakt strašný, dámy a pánové. Tady opravdu strašný. Ne, dělám si z vás srandu, to určitě nic nebylo, ne. Buďte v klidu. Takže já bych řekla, že můžeme končit, že jo. Teď jsem to byla já. Chtěla jsem vás vystrašit. Takže já bych řekla, že se můžeme pomalu loučit. Jo, tak. Co to bylo? Takže ty na Morgenra se loučí.